Vážení a milí posluchači, ještě jednou a dnes už naposledy pěkný dobrý večer ze studia Berlín Svobodného rádia. Vítám vás při poslechu zpravodajského pořadu Geopolitan speciál. No a přejdeme hned k aktuálním zprávám. Začneme Slovenskem, protože mezi Slovenskem a Ukrajinou se nadále zhoršují vztahy. Ukrajinské nacistické symboly totiž vyvolaly novou debatu. Slovenský premiér Robert Fico vyvolal diplomatické napětí ve vztazích s Ukrajinou poté, co se nově vyjádřil o ukrajinských vojácích a jejich používání nacistických symbolů. Během návštěvy Muzea holokaustu v Seredi na Slovensku Fico poukázal na to, že některé ukrajinské jednotky používaly nacistické symboly. Všichni mluvíme o fašismu a nacismu, zatímco mlčky přijímáme, že na Ukrajině pobíhají vojáci s velmi jasnými symboly spojenými s hnutími, která dnes považujeme za velmi nebezpečná a zakázaná, řekl Fico podle místních médií. To se setkalo s ostrou kritikou Kyjeva, kde ukrajinské ministerstvo zahraničí vyjádřilo své zklamání a poukázalo na to, že ukrajinští vojáci brání svou zemi proti ruským útočníkům. Nacistické živly na Ukrajině již dříve vyvolaly napětí mezi Slovenskem a Ukrajinou a nejnovější prohlášení hrozí dalším zhoršením vztahů. Faktem je, že obnovená diskuze o používání nacistických symbolů v řadách Zelenského armády není ničím novým. Zejména nechvalně proslulí hřezníci z řad brigády Azov na sebe v minulosti opakovaně upozorňovali používáním jasně rozpoznatelných nacistických symbolů. Zvyk slavit 20. duben a připomínat si nositele podivného kníru je však rozšířen i v jiných jednotkách Zelenského armády a dokonce i mezi velkou částí obyvatelstva. Spojené státy americké a Velká Británie chtějí umožnit Ukrajině používat rakety dlouhého doletu. No a Putin k tomu říká, rakety dlouhého doletu pro Ukrajinu znamenají válku NATO s Ruskem. Ruský prezident Vladimír Putin se vyjádřil jasně. Pokud USA a Velká Británie dovolí Ukrajině vypálit na Rusko rakety dlouhého doletu, bude to válka NATO proti Rusku. Spojené státy americké a Velká Británie chtějí Ukrajině povolit použití raket dlouhého doletu proti Rusku. Ty by pak mohly zasáhnout vzdálené cíle přímo na území Ruské federace. Citát: Ukrajina má právo na sebeobranu a my jsme jednotní nejen se spojenci zde v USA, ale také s našimi spojenci v NATO. To je velmi, velmi důležité. To prohlásil britský premiér novinářům. Reakce Ruska je tvrdá. Ruský prezident Vladimír Vladimirovič prohlásil, že pokud by to USA a Velká Británie dovolili, NATO by se dostalo do otevřené války s Ruskem. Citát: to by výrazně změnilo povahu konfliktu. Znamenalo by to, že by země NATO byly ve válce s Ruskem, řekl Putin reportérovi státní televize. Rozhodnutí ještě není definitivní, mohlo by však mít dramatické důsledky. Tak, v Německu, kam se nyní přesunem, se děje nyní zajímavá aféra týkající se továrny na výrobu čipu. Toto téma bylo diskutováno i v České republice, kdy tedy díky
paní Pekarové, Adamové Pekarové, Pekarové Adamové, pardon, a dalším se v České republice nakonec to rozhodnutí padlo postavit zde továrnu na výrobu čipu, ta se měla stavět v Německu. Jenže ouha, ta továrna se ani v Německu nepostaví. Společnost Intel pravděpodobně nakonec továrnu na výrobu čipů v Německu nepostaví. Rozhodnutí společnosti Intel praskne další Habeckovu bublinu. Dotace nejsou udržitelnou strategií. Jak učinit nejen Německo opět atraktivním místem pro výrobu? Místo toho je třeba konečně zlepšit rámcové podmínky. Jak informoval německý deník Die Welt, americká společnost Intel uložila k ledu své plány na výstavbu dvou továren na výrobu čipů poblíž Magdeburgu v Sasku-Anhaltsku. Spolková vláda se předtím těmito plány chlubila, aby ukázala, že Německo je atraktivní lokalitou právě pod vládou, která je složená ze sociálních demokratů, zelených a svobodných demokratů. To se však pravděpodobně nestane, nebo nestalo. V reakci na oznámení výrobce čipu Intel, že pozastavuje své plány na výstavbu továrny v Magdeburgu, uvedl Leif Erik Holm, mluvčí pro hospodářskou politiku parlamentní skupiny AfD v německém Bundestagu, následující, cituji: Rozhodnutí společnosti Intel je další fackou do spolkové vlády nebo spolkové vládě a dalším poplašným signálem pro Německo jakožto místem pro podnikání. Intel je další z Habeckových bublin, které splaskly. Jeho plán nalákat výrobce čipů do Německa miliardovými dotacemi stál od samého počátku na vratkých základech. Dotace nejsou udržitelnou strategií, jak učinit Německo opět atraktivním místem pro výrobu. Místo toho je třeba konečně zlepšit rámcové podmínky. Z pohledu parlamentní skupiny AfD to znamená příznivé ceny energií, nižší daně a cla, investice do infrastruktury a do špičkového vzdělávání a výzkumu. Pokud budou tyto podmínky správné, podniky se opět rozhodnou pro Německo jako pro místo pro podnikání, aniž by potřebovali miliardové dotace. Co se však v žádném případě nesmí stát, je to, že ministr hospodářství Habeck využije dotace, které se mu uvolní k prosazení své zelené transformace. Konec konců je to právě tato politika, která činí nejen Německo mezinárodně stále méně konkurenceschopným. Byla by to ještě větší dávka léku, který způsobuje, že německá ekonomika je skutečně nemocná. V Německu ještě zůstaneme, protože Německo od roku 2015 čelí velmi silné migraci a nyní došlo i na pokusy o vyhošťování. To se ale moc nedaří. Do Německa se vrací i vyhoštění teroristé z řad Islámského státu. Více než 15 000 deportovaných migrantů je zpátky v Německu. Podle Spolkového úřadu pro migraci a uprchlíky BAMF se mnoho migrantů vrací do Německa poté, co byli deportováni do jiné evropské země. Jak informoval zpravodajský portál News, do Německa se vrátilo více než 15 000 migrantů, kteří byli podle pravidel dublinských dohod deportováni do sousedních evropských zemí. Údaje pochází od Spolkového úřadu pro migraci a uprchlíky, tedy BAMF. Isa al-Hassan, syrský migrant, který do země nelegálně přicestoval v roce 2022, se stal strůjcem krvavého teroristického útoku. Přestože měl být v roce 2023 deportován, selhání v imigračním procesu vedlo k tomu, že zůstal v Německu, kde později spáchal hrůzný čin.
Mnoho navrátilců opětovně žádá o azyl v Německu a prochází znovu procesem žádosti o azyl. Vláda nyní plánuje těmto dublinským migrantům, o které by mělo být ve skutečnosti postaráno v jiné zemi, snížit sociální dávky na minimum. Dne 23. srpna letošního roku Isa al-Hassan napadl v Solingenu nožem pokojně slavící lidi na festivalu. 3 lidé zemřeli a 8 dalších bylo zraněno. Před tímto brutálním útokem nebyl al-Hassan znám policii ani bezpečnostním složkám. V roce 2023 měl být al-Hassan deportován zpět do Bulharska, kde se již registroval jako migrant. Deportace však selhala kvůli laxnímu postupu německého imigračního úřadu, který se pokusil kontaktovat al-Hassana pouze jednou. Následně mu Spolkový úřad pro migraci a uprchlíky BAMF udělil status tzv. Doplňkové ochrany, který mu umožnil zůstat v Německu, přestože měl být poslán zpět do Bulharska. No a je zajímavé, že například Dánsko takové problémy s migranty nemá. Dánsko díky novým pravidlům a zákonům minimalizovalo počet migrantů, kteří se snaží do země vstoupit. Pravidla pro přijímání migrantů se zpřísňují také ve Švédsku. A z Německa do Turecka, protože Turecko míří do BRICS. Co znamená vstup Turecka do BRICS pro NATO a Západ? Turecko, dlouholetý člen NATO, aktivně usiluje o připojení k bloku rozvíjejících se zemí BRICS, který zahrnuje Brazílii, Rusko, Indii, Čínu a Jihoafrickou republiku. Tento krok by z Turecka udělal první zemi NATO v této skupině, což vyvolává otázky týkající se jeho geopolitických záměrů a možných důsledků pro vztahy se Západem. Podle mluvčího vládnoucí turecké strany AK probíhá proces přistoupení Turecka ke skupině BRICS. Tento krok může Turecku umožnit upevnit své postavení na globální scéně a rozšířit své zahraničně politické možnosti. Pokud by Turecko skutečně vstoupilo do BRICS, stalo by se prvním členem NATO v tomto bloku, což by mohlo zkomplikovat jeho vztahy se západními spojenci, jak informuje Business Insider. Turecko dlouhodobě vykazuje nespokojenost s některými aspekty svého vztahu se Západem a NATO. Prezident Erdogan usiluje o diverzifikaci spojeneckých vztahů a nezávislejší zahraniční politiku. Turecko nechce opustit NATO, ale hledá strategickou pojistku a alternativní možnosti spolupráce, což se odráží v jeho snaze přiblížit se právě BRICS. Vztahy mezi Tureckem a NATO se v posledních letech ocitly pod tlakem, zejména po nákupu ruského protiraketového systému S-400. Tento krok vedl k americkým sankcím a vyřazení Turecka z programu stíhacích letounů F-35. I přesto Turecko nadále udržuje vztahy s Ruskem a Čínou, což vyvolává obavy v západních kruzích. Analytici však tvrdí, že turecké členství v BRICS by nemělo představovat zásadní hrozbu ani pro NATO nebo jeho západní vazby. Turecko chce nadále udržet své členství v NATO, avšak zároveň se snaží rozšířit své možnosti na globální scéně. Spojené státy a další západní státy na turecké ambice ohledně BRICS zatím nereagují příliš hlasitě. Zdá se, že Západ volí opatrnou diplomacii, aby se vyhnul otevřenému sporu s Tureckem a nezhoršil již tak napjaté vztahy. Washington se snaží vyhnout veřejné konfrontaci s Erdoganem, jehož rozhodnutí jsou často nepředvídatelná. Navzdory tureckému přiklonění k BRICS pochází většina zahraničních investic a obchodu stále ze Západu. Turecké ekonomické vazby se Západem jsou silné
A i když se spekuluje o čínských investicích, evropské a americké firmy hrají klíčovou roli v turecké ekonomice. No a co bude dál? Summit BRICS, který se bude konat v říjnu v ruské Kazani, by mohl být příležitostí pro Turecko posunout své ambice v rámci tohoto bloku. Západ bude bedlivě sledovat, jak se situace vyvine a přemýšlet o tom, jak využít turecké strategické diverzifikace ve svůj prospěch. A vděčné téma Viktor Orbán versus Evropská unie. Brusel opět útočí na Orbánovu politiku. Evropská unie zakazuje Maďarsku snižovat ceny potravin. Brusel se rozhodl zasáhnout proti maďarskému zákonu, který stanovuje pevné ceny některých základních potravin, jako je mouka, vejce a mléko. Evropský soudní dvůr prohlásil tento zákon za neplatný, jelikož podle něj brání volné hospodářské soutěži a porušuje evropské právo. Maďarská vláda, reprezentovaná ministrem hospodářství Martonem Nagyem, rozhodnutí soudního dvora ostře kritizovala. Obvinila velké nadnárodní společnosti, jako je Spar, ze snahy maximalizovat zisky na úkor maďarských rodin a Evropskou komisi ze spolupráce s těmito firmami proti Maďarsku. Zákon, který byl původně zaveden během pandemie a později upraven kvůli válce na Ukrajině, nařizoval maloobchodníkům držet zásoby určitých výrobků a prodávat je za pevné ceny. Toto nařízení rozlobilo společnost Spar, která se obrátila na Evropskou komisi. Rozhodnutí Evropského soudního dvora je dalším krokem v sérii konfliktů mezi Evropskou unií a Maďarskem, které dlouhodobě vzdoruje tlaku Bruselu, zejména v otázkách migrace a právního státu. Navzdory intenzivnímu tlaku zůstává Orbánova vláda pevná ve své pozici. Tak, nyní z Maďarska do Spojených států. Trumpův kandidát na viceprezidenta J.D. Vance. Obnovu Ukrajiny zaplatí Evropská unie. Kandidát Donalda Trumpa na viceprezidenta J.D. Vance v rozhovoru pro Sean Ryan Show prozradil, jak chce Trump v případě vítězství v prezidentských volbách ukončit válku na Ukrajině. Vance je přesvědčen o rychlém mírovém urovnání na Ukrajině a podrobně popisuje, jak toho chce dosáhnout. Myslím, že to vypadá, že si Trump sedne a řekne Rusům, Ukrajincům a Evropanům, že si teď musí ujasnit, jak by mělo vypadat mírové řešení, říká v rozhovoru J.D. Vance. Podle Vance se současné hranice mezi zeměmi stane demilitarizovanou zónou. Hranice s Ukrajinou pak musí být posílena, aby Rusko nemohlo znovu vtrhnout na její území. Citát: Ukrajina si zachovává svou suverenitu. Rusko dostane od Ukrajiny záruky neutrality. Nevstoupí do NATO, říká Vance a pokračuje. Myslím, že by to nakonec vypadalo takto. A Němci a další země musí financovat část obnovy Ukrajiny. Zhruba tak si myslím, že bude dohoda nakonec vypadat. To by bylo důsledné uplatňování hlavní zásady, kterou Trump svou politikou sleduje. A to, že Amerika na prvním místě. Žádné utrácení peněz na projekty, které považuje za neproduktivní pro občany USA. To se týká nejen financování válek, ale i použití peněz amerických daňových poplatníků na rekonstrukci Ukrajiny. Občané USA z ní nemají žádný prospěch. Takže na ní nejdou peníze z daní. A u Donalda Trumpa ještě zůstaneme, protože Donald Trump čelil dalšímu atentátu.
Na Trumpa totiž čekal v křoví se samopalem ukrajinský aktivista. Donald Trump se v neděli stal terčem atentátu na svém golfovém hřišti na Floridě. Údajný pachatel Ryan Wesley Roos, 58-letý aktivista s vazbami na Ukrajinu, byl podle BBC zatčen poté, co ho agenti tajné služby objevili v křoví s AK-47. Roos se v minulosti aktivně zapojil do války na Ukrajině a snažil se verbovat zahraniční bojovníky. Roos bojoval na Ukrajině v roce 2022 a poskytl rozhovory několika západním médiím. V květnu 2022 se objevil v propagandistickém videu Brigády Azov, která byla před válkou všemi západními médii označována za pravicově extremistickou, ale během války byla rehabilitována a dokonce sloužila jako zdroj reportáží například německé veřejnoprávní televize ARD z Mariupolu. Roos v březnu 2023 řekl deníku New York Times, že se také pokoušel naverbovat bojovníky z Afghánistánu, aby bojovali na Ukrajině. V březnu 2023 také navštívil Washington, aby získal podporu pro své náborové úsilí. Zatím není známo, s kým se ve Washingtonu setkal. Tento incident je nejen dalším důkazem eskalace politického násilí v USA, ale také alarmujícím signálem spojený s Bidenovou uvolněnou imigrační politikou. Roos, který již má záznam v trestním rejstříku za závažné trestné činy, mohl zřejmě navzdory této historii vstoupit do USA a pokračovat ve své extremistické činnosti, jak informovala dále BBC. Mezitím ale článek na webových stránkách BBC již není k dispozici. Joe Biden byl vždy zastáncem velkorysé imigrační politiky, včetně přijímání uprchlíků z konfliktních oblastí, i jako je Ukrajina. Právě tato politika však může přispět k tomu, že se do země dostanou nebezpeční jedinci, jako je Roos. Navzdory přetrvávajícím bezpečnostním obavám z pronikání extremistických skupin neprojevila Bidenova administrativa přílišnou ochotu přijmout přísnější opatření. No a politická rétorika a bezpečnostní politika Bidenovy administrativy tak přispívá k ohrožení národní bezpečnosti. Domnělá nezranitelnost, kterou Bidenova imigrační politika vytváří, umožňuje nebezpečným jedincům podkopávat národní bezpečnost. Jedná se o závažný problém, který vyžaduje okamžitou pozornost a drastické změny v imigrační politice, aby se zabránilo dalším útokům a potenciálním bezpečnostním hrozbám. Další incident na Floridě je alarmujícím příkladem toho, že nedostatky v imigrační politice mohou mít přímý dopad na bezpečnost vysoce postavených osob i celého národa. Bidenova vláda musí urychleně přehodnotit svou politiku, aby zajistila ochranu amerických občanů a zachovala bezpečnost země. Tak nyní z USA do Ruské federace. Putin nařizuje zvýšení počtu vojáků. Ruská armáda roste na 1,32 milionu vojáků. Ruský prezident Vladimír Putin v pátek oznámil rozhodnutí zvýšit počet vojáků v ruské armádě o 170 tisíc, čímž se celkový počet vojáků dostane na 1,32 milionu. Tento krok přichází v době, kdy vojenské akce Moskvy na Ukrajině trvá již 22 měsíců a zřejmě odráží pokračující napětí a konflikty v regionu. Po tomto rozšíření dosáhne celkový vojenský personál Ruska přibližně 2,2 milionu, přičemž 1,32 milionu budou tvořit právě vojáci.
Toto rozhodnutí je druhým rozšířením armády od roku 2018. Předchozí navýšení v srpnu 2022 zvýšilo počet vojáků na přibližně 1,15 milionu. No a důvody pro toto rozhodnutí zahrnují zvláštní vojenskou operaci na Ukrajině a rozšiřování NATO. Ruské ministerstvo obrany tvrdí, že posílení armády je odpovědí na agresivní aktivity bloku NATO, včetně budování společných ozbrojených sil NATO a zvyšování potenciálu jejich taktických jaderných sil. V prosinci loňského roku ruský ministr obrany Sergej Šojgu prohlásil, že Rusko potřebuje armádu o síle 1,5 milionu vojáků pro zajištění národní bezpečnosti, ale dosud nebylo specifikováno, kdy tento cíl bude dosažen. Současné rozšíření následuje po mobilizaci 300 tisíc záložníků v srpnu 2022 a dalším úsilí o nábor nových dobrovolníků a vytvoření dobrovolnických praporů. Ruské úřady se rovněž snaží přilákat více mužů k armádě pomocí peněžních prémií a různých náborových kampaní, včetně nabídky amnestie vězňům. Přes oficiálně přiznaných 6 tisíc vojenských obětí od začátku konfliktu jsou západní odhady mnohem vyšší, s čísly mezi 150 a 190 tisíci trvalými ztrátami. Tento rozdíl v odhadech ukazuje na značnou opatrnost, jakou obě strany přistupují k informacím o vojenských ztrátách. Nicméně obě dvě země mají oficiální zveřejňování oficiálních údajů o svých ztrátách na bojištích zakázáno, takže ty čísla v podstatě jsou nevypovídající. Ruské úřady pokračují v pravidelných odvodech, které se konají dvakrát ročně, a letos byla zvýšena horní věková hranice pro povinnou službu na 30 let. Tato opatření jsou součástí širšího úsilí o posílení ruské vojenské síly v reakci na pokračující geopolitické napětí a další vojenské výzvy. A nyní zpráva, která se samozřejmě dotýká přímo i České republiky. Přejdeme do Německa. Evropské automobilky jsou v hluboké krizi. Přísné limity CO2 a boj o budoucnost. Německé automobilky čelí vážné krizi způsobené přísnými emisními limity CO2, které začnou platit již v roce 2025, tedy příští rok. Zatímco trh s elektromobily se nevyvíjí tak rychle, jak by bylo potřeba, automobilky se připravují na výrazné zpřísnění pravidel. Krize Volkswagenu, která je způsobena přísnými emisními limity CO2 a nízkou poptávkou po elektromobilech, může mít významný dopad na českou automobilku Škoda Auto, která je součástí koncernu Volkswagen. Evropské automobilky stojí před hrozbou pokut, které mohou dosáhnout až na 15 miliard eur, pokud nesplní nové cíle emisí CO2. Tyto pokuty, jak tvrdí šéf Renaultu a prezident Evropské automobilové lobby ACEA Luca de Meo, představují obrovskou zátěž pro odvětví, které se nyní nachází v poklesu, jak informuje německý deník Die Welt. Mezi automobilkami je situace nejkritičtější u Volkswagenu. Společnost čelí ekonomické krizi, která může vést k propouštění a uzavírání v závodu v Německu, jak se tomu již dnes děje. Současný podíl elektromobilů na prodejích Volkswagen je pouhých 10%, což je daleko od požadovaných 25% nutných pro splnění emisních cílů. Navíc Volkswagen již nevydělává dost
na financování nezbytných investic. Volkswagen žádá Evropskou komisi o úlevy, protože považuje cíle pro rok 2025 za nereálné. Podle zástupců společnosti by měla být pravidla upravena tak, aby odpovídala současnému vývoji elektromobility v Evropě. Zatímco cíle pro rok 2035 jsou stále relevantní, ty mezileté by měly být podle Volkswagenu více rozložené v čase. Od roku 2025 budou nové automobilky v Evropě moci vypouštět maximálně 94 gramů CO2 na kilometr, což je výrazný pokles oproti současným 115 gramům. Od roku 2030 se tento limit sníží na méně než 50 gramů. No a od roku 2035 by měly být nové automobily zcela bez emisí, což by znamenalo konec vozidel se spalovacími motory. Zatímco němečtí politici debatují o budoucnosti spalovacích motorů, výrobci automobilů se soustředí na blížící se rok 2025. Německá vláda odmítá předčasné revize cílu, ačkoliv ministerstvo dopravy požaduje, aby změny byly realizovatelné a nezpůsobovaly hospodářské otřesy. Průmysl by rád viděl větší flexibilitu, zejména pokud jde o využívání klimaticky neutrálních paliv, která však v roce 2025 ještě nebudou vůbec dostupná. Automobilky mají tři možnosti, jak se vyhnout pokutám. Zvyšovat prodeje elektromobilů pomocí slev, omezovat prodej vozidel se spalovacími motory, nebo nakupovat CO2 povolenky od konkurentů, jako je třeba Tesla. Každá z těchto možností je však spojena s velmi vysokými náklady, které mohou výrazně zasáhnout jejich ziskovost. Bývalý prezident Evropské centrální banky Mario Draghi kritizoval Evropskou unii za nedostatečnou koordinaci klimatické a průmyslové politiky. Upozorňuje na to, že Čína má v oblasti elektromobilů výrazný technologický náskok, což ohrožuje konkurenceschopnost evropských výrobců na globálním trhu. Draghi navrhuje, aby Evropská unie přijala průmyslový akční plán k posílení konkurenceschopnosti. Jedním z dalších problémů pro německé výrobce je způsob měření emisí CO2 v dodavatelském řetězci, který se liší podle země výroby. Tento systém znevýhodňuje Německo kvůli jeho vysokému podílu elektřiny vyráběné z fosilních paliv. Přestože tento problém automobilový průmysl považuje za klíčový, německá vláda jej zatím vůbec neřeší. Německé automobilky stojí před náročným obdobím, kdy budou muset nejen přizpůsobit své výrobní strategie, ale také čelit silnému tlaku ze strany Evropské komise. Pokud nedokážou splnit nové emisní cíle, hrozí jim nejen vysoké pokuty, ale i ztráta konkurenceschopnosti na světových trzích. Pokud Volkswagen přistoupí k propouštění a uzavírání závodů, může to ovlivnit i výrobní kapacity Škody Auto v České republice. V rámci celkového snižování nákladů může dojít k redukci výroby i v českých závodech. To by mělo přímý dopad na zaměstnance a subdodavatele, kteří jsou na automobilku navázáni. Tak, vážení a milí posluchači, to bylo ze zpráv pro dnešek a vůbec celého dnešního vysílání ode mě vše. Já vám přeji všem pěkný zbytek večera, pěknou dobrou noc a příjemný poslech dalších pořadů Svobodného rádia. No a budu se s vámi těšit zítra nebo u vysílání s panem doktorem
Reichlem, kde to povídání, si myslím, bude opravdu velice, nebo možná více než živé. Takže zítra ve čtvrtek od 19 hodin se budu těšit opět naslyšenou.